Dnešní debut v A-týmu zažili naši dva noví dorostenci, nebo naši dorostenci, kteří už načuchli do toho Ačka. Tomáš Janoš a Andrej Sedláček. Hoši, tak jak to vidíte ze svého pohledu, jak vidíte, jaký jste měli zážitky z toho nastoupit za chlapy? Tak je to nastoupit za chlapy v Havířově divize a to drzový můstek do budoucna a uvidíme, musíme dál makat. No, já si myslím, že nás to posune, že to nám už nikdo nevezme tady tohle a je to super, že si můžeme zahrát. Aspoň víme, jaké to je, takhle za muže a ta příprava, super. Máte před sebou ještě hodně práce, hlavně pokoru, pořád trénovat, chovat se jako předtím a máme tady taky trenéra. Jsem tady. Trenére, vím, že tam byli relativně krátkou dobu, necelého půl poločasu. Jak ty stihl jsi zaregistrovat, jak se kluci stavěli k tomu? Tak samozřejmě, tak oni jsou vedení k tomu, aby to poctivě odezdili, včera hráli zápas, dneska šli s mužema, zasloužili si to za svoje výkony v dorostu a dneska jsou mezi náma, oni jsou jedni z nás, nejenom dneska, ale pořád a pořád bude nabarat na pokoru a aby hráli tak jako dneska. Čuchli si, s týmem jsme všichni silní a jedno jestli má 17, 18 nebo 30, doplně na to, že kluci makají dál, ať dřou, oni moc dobře vidí a znají mi, že ode mě prostor dostanou. Takže držím palce. A hodně štěstí do dalšího sportovního života. Díky.